Nazar! Tady, Jiří! Nazar! A pozor! Pojď, ale berbaru, pojď na svoji! Dej mu to tam! No! Ježíš! No! Možná, že ještě zvedne. Nestíhal. Já si zapomněl. On to dobrý. To ještě dáme. Jedem. Ale to bylo blbé. Jsi se šel po balónu, ale... Adam. Musel znat, že už mám. Má. To co je? Už se tam bijou. Kdo to byl? Nejde o nic a oni se to přeskopní chodí. Ty vole, co je? To normální, úplně zvláštní, vole! Ty co, je to normální? Kde je Tomáš? No Bůh je, on tam dostal. To jsou ty úplatky! Nikdo nedostane nic. Teď se tam dívá rozhodčí. A co teď budeš dělat? Ten stopar musí být. Já nevím, kde jsem tam. Vy to hrajete, že? Kupete! No. Normálně o sejmu! Jo! Ten, že šel proti němu, tak ten ho potřebuje. Zatím by ho. No. Vyluči od nás jedného a končí. Ten Billy. No a nekapnul. Komu to nevyšlo? No. Ten druhý ho stáhnul. No, jinak by ho kopnul. Já by ho vyhodil. Thank you.
No Turbo má dostat žlutou. Sedm. No dostal druhou hotovou. A ještě ten, co ho chtěl kopnout. To už nevidí. Ten, co ho chtěl kopnout, jde venku. A i Buchy dostal žlutou. To Revítka! Ještě Revítka! Revítka červenou! Pojď se podívat! Pojď se podívat na to! Hej! Tohle to vyprovokoval bombole, tak to pracujte! Buchvaldek ven! Buchvaldek to vyprovokoval, ale... No naše jedno je. A jedno je. A naše? Jo, jedna dostal druhou žlutou. No, Turbo dostal. Takže na to vydělali, no. A je, už Turbo tam je. Turbo tam. Turbo dostal žlutou jenom. A nám jeden našel. Turbo tam je. Je tam. Počkej, jedna se Půl hodiny. Bude se hrát až do tmy. Až do roztrhání těla. Jenom, že tam měla devítka i co tam chtěla kopnout ze zadu našeho. To jste neviděli nikdo. Faul, ale kurva, aby tu někdo někoho zmrzačil, vole, a boxoval to tyhle, to bych ty doprvěl. Přičínáme, pojď! No. Přičínáme! Já by trenérem, tak to ukončím a jdem dom. No, sláva! Alfa, jo? Co to je zase? Dorostenec. Hostel v Zarkovičem dochází ke střídání číslem 17, postoupil Lohos Karel, na hřiště přišel číslem 13, Algar Patrik. Takže z toho musí dnešní ústavní sleduje 109 diváků. Neměl daleko. Zvedem hlavy a jdeme! Zvedem hlavy, hej! Teď ta porva máma, jo? Vyšalé, hrají se zadu teď, ze zadu! To se nejde, ale tady má to, co se bude s těma sobou jama. Odstřídáme! Jdeme! Dojde dolů? Kurva zání, bo dostane červenou. Červenou. A nebude s tím rád.
každý souboje. To se nemusíte bát, ona plachtí nahoru dolů, že jo? Pojďme, přidáme. Přidáme! A dneska zas hat-trick, jo? No, to by stačilo. Hostu dochází k dalšímu střídání s číslem 9, postupuje Toranský Petr, na hřiště přijde s číslem 11, Kaj. Dobré, hlavně je zohral. To je na nul, jak se jede k domů, kde je ruce v té zatačce, v té první. No, dá, s ruky. Před rančem. Na vyhlídce se to jmenuje. No, je to před rančem, ta ulice přímo v té zatačce. No, dej na druhou! Na druhou! Hey! A potom karta, ale! A jedem! Hej! Julifal! Co to je normální? Jule, to není normální toto! Hej, pusu mu dej ještě! Vem se synka vydou! Jste fakt dalo, vole! Byl faul? Co ti byla? Byl faul, kudu, ale všechno bude dělat, vole! Byla, neuklidni se, nechal by horu, nechal, ne? No, dva fauly bez balónu, ale dva nechal by horu, nechal! Jo, ale potom myslím ten druhý faul. Jeden písto teď, ne? Jo, říkám, ale to jsou všechno fauly bez balónu, jete? On když ho přijel kuvat, vole, a toho, byli jsme brečit po zápase, teď? Jsi tam byl? Jo, dobře jsi tam byl. Viděl jsem to. Oni to zali rozhodčí kupé, nebyl. Jo, dali jsme jim, kurva. Nechom řekl jste kupé. Ale bez balónu mi se jedná o to. No ale ty si pořadatel, ty bys to měl uklidňovat a ne tu kurva lopat pivo. Jo, pane trenera, no. Pořadatel pivo pije. No, no. Vyžu. A už to půjde do světa zítra. Ej, škoda. Pravdě. Nechte se vyprovokovat. O čem to je potom? Na YouTube. Stačí jenom napsat buď Darkovičky, anebo moje jméno Ondřej Drostislav a tam vyskočí šílené množství fotbalu. A je to seřazené od nejnovějších vždycky na horku. Akorát to trvá celou noc, než to tam natáhne. Bacha! Pomalu! Dobře. Center, no. A i mají ty standardky nebezpečné. Běžte blíž na malé vápno! Hoří, běžte na malé vápno, ale! Jo! Pojď, Michale! A níž to kopej, níž! To by ho dáželi, jo? Lukáš, níž! Lukáš! Tak, pojďme! A jdeme do prvního! Horší, dáme gola! Horší, jeden! Na třetí, pojď! Pojď! Ježiš. Ale, ježiš, no. Tak.
A určitě 5 minut minimálně nastaví. No. Jestli to nepískne hned konec. No? Nevím, to máme špatně zapojené. Počítač jde do zdroje, do první. No? A potom... Je už tady ty jsou pět. Ovladaci. No. Teda ta první ovlada všechno to ostalo. To v noci normálně to setne. Vypne to. Aha. I bedínky se rozsvítí, i monitor, ale jenom nějakou kontrolky a zase to zvlášť. Nevím, že to nějaké přesvětí vzniká, nebo aspoň. Ne, že nějaká špička, ale pak to vypne všechno. No to jenom ťukne. Aha. Nevím, 5 minut dvakrát po sobě. Žrajme trefí, kurva. Když je počítač vypnutý, že to ťukne. Já mám doma jeden měřák, pořád jako přes, co má jako napojené všechno, tam měří spotřebu všechno, i ty různé ty chyby a to je přes den šílené. Já jsem kolikrát reklamoval u těch takových elektráren, měl jsem i od nich měřák, jenom zrovna, jak byl ten měřák, to bylo všechno pořádku. Ale kdyby to nic... Ne, jestli to zapne a vypne, tak jenom to ťukne. No. Kdyby to náhodou něco jiného dělalo, tak není problém vyměnit, ale tohle to je... Když jsem měl předtím, když to ono dělalo, to jsem. No, to je čas. Máš ochvata nebo kterého máš? Já mám ochvata, já mám furt problémy, mi to furt vyseká, vypadává. To můžou ti telefonní operatoři dělat. To bylo teď napsáno. Ten je jejich nový rychlý internet. Je to třeba na radio, ty radiokomunikace reklamovat. Já tam už volím, že budu ochvatový volat, že mi to všechno ne, to internet ne, to telefonní operátor, který tam je. Buchy, klídek. Zde mu to tam. Ty osmička, ty si... Když byl v offside, nebyl? Melky, zda se balo. Asi ne, no. Pojeď si, pojeď. Pozor, pozor. Ty vole! Karto! Hovado! Domluv mu ještě jednou nebo dvakrát! Dej mu hudlana! Tam ale byl sám tu. No. Zůstaň, Ondro. Že ne, ale pojď, aby to hlavnul. Velký, pojďme. Doraste to víc. Máme. To mi můžeš. Ale on tam furt. Bacha na druhé straně tu. Pozor. Dej mu, Ale jde tam.
Dobré, radši do autu. Klid. Peťo, klid. Nosítka! Ne, on to asi kopal. Jako do auta. Schválně, no. Ne, ta devítka vůbec. To je šestka. Jsme tam my pomohli, bo jsme rádi hodně. Tam je ta devítka. Dva vrato. A ne. No to neuhrajete. Hej, pičo! Hej, vole, nedaj šachy, pičo! Nečiš, bane. Pojď, pojď do těla víc, pojď! Tež mu přitni! Když tam spadnul! Proč to nezvedneš? Nemůže. Má zakazané. Nebyl. Já vás tam dám
na závěr. A ještě za tu devítku půl vatina. Dneska se vyznamenali žluťáci. A to musíš mu říct? Oto se! Odro, odro, počet se daleko. Co to je za hra? Už to nevěr, a jen. Pozor, pozor. No, Michlo! Jsi byl hezké. No ale tam musí dát gola. To je marné. On si vybral štěstí včera, dal tři góly. Tam měl být gol. Informace o nastavení chyby, pane vedoucí. Odstupuje Kurka Radek, na hřiště přijde číslem 2, Prázek Jan. Tři jasné goly, no byly. Takže oni dali, co měli, tím no. Kdyby dal tam ten gol. To je jinak vypadalo, no. Teď dostaneme. No 2,5 minuty už je not. Jo, to je Vítor. Ale víš, to je ne, tak divoký. Pozor, zada! Co to robí? Řekni mi, co to tu směl dát. Pozor, pozor. A rychlejší, Pavlo, rychlejší, pojďme, dáme. Pavlo, zůstáme tady, Pavlo. Ale... Rozdání to, Ondro! Ještě na něho! Pro Boha. Dajeme šestnici. Peťo, město zkusí! Daleko! Zůstaň tady, Bagice! A je to. A je to dokonáno. Kdyby to hledo odkopnul sabota, tak byl pokoj, kurva. Asi nemohl. Je to hledo odkopnul. A ještě žlucu dostal. Nerebe se tam, nerebe se. Jasné.
dostal ten golman.